Co máš za sebou ve své taneční kariéře? Já vím, že jsi dělal latinskoamerický tance, dělal jsi i standard třeba, co jsi kde vytančil, rozděl se s náma. Tak standardní tance jsem dělal ještě, když jsem byl jako dítě, tak mě nutili do junioru nebo mládeže. Prý jsem byl v tom docela dobrý, že mi to jako i slušelo. Musím se pochlubit, že v juniorech jsem se dostal v 10 tancích do semifinále. Jo, na mistrovství republiky tenkrát a to byl pro mě šok, protože já jsem chtěl být vždycky být vidět i v televizi. A ten záznam zrovna byl i ze semifinále. Takže jsem se tam na pár sekund vyhnul, tak jsem úplně šťastný, jenom že to bylo tenkrát na videokazety a nám se ten pásek protrhl, tak já byl úplně na nervy, že jsme to museli jako celý jako rozervat a už nemám tu památku. No. Ale mám ji tady, to je důležitý. Potom v dospělosti jsem si vybral jenom latinskoamerické tance. No a u těch jsem zůstal doteď, i když teď nesoutěžím, ale jako pořád nějakým způsobem se připravuju nebo trénuju, udržuju se spíš takhle. Mm-hmm. Mám pocit, že vlastně jsem ty úspěchy měl nejlepší, až když jsem byl teď nejstarší v uvozovkách. Jak jsem začal tancovat kategorii 30+. Tam se mi strašně jakoby líbilo, že jsme na otevřené mistrovství Německa, což je taková velká soutěž ve Stuttgartu, byli jako nejlepší z českých párů, tak to mě jako tak zahřálo na srdci. I když jsme tu soutěž nevyhráli, byli jsme až třeba 13, ale jako pocitově jsem se tam cítil hodně dobře. Mm-hmm. A na co vzpomínáš ze svých mládežnických a juniorských let? Nemusí to být úspěch, vyloženě cena, ale na co tak vzpomínáš, že ti dělalo v tom tanci radost? No, teď jsem si zrovna vzpomněl na to, co mi dělalo starost. Mám pocit, že právě jako děti nebo ti junioři, že jsme měli takovou obrovskou dřinu, jako až jako v uvozovkách buzeraci, ale to je možná silný slovo. Tak na to si pamatuju nejvíc, jak jsme prostě drželi na těch sálech, drželi ruce, až nás to prostě bolelo, a špičky do krve a do modřin, všechno. A ten náš pan trenér zakladatel klubu, kde jsem začal vždycky říct, Valčuha, pořád jako neříkal nám křestním jménem a mě to strašně štvalo. Jako, jo. Ale vlastně úspěch je to, že jsem to všechno překonal, až jsem se dostal k té radosti z toho tance. Mm-hmm. Ale začátek byl bolavý. A ta radost přetrvává? Ta radost přetrvává, ale teď už přetrvává v té jakoby zábavné formě v osobním jako tancování, ne v tom soutěžním. Mm-hmm. Z těch soutěží jsem měl trošku stres, ale když si takhle tancuju pro sebe, pro vystoupení, pro radost, tak to mě víc jako naplní v ten moment. No. A možná řekni, jak dlouho tancuješ? Ježišmarja. Táhne mi skoro na 40 a tančím od 10 let. Ale s nějakýma pauzama, že jo, nějaký byly prostě pauzy jako zdravotní, nebo s hledáním partnerky, nebo s tím, že člověk skončil kariéru mladší, pak se k tomu vrátil o 10 let zase starší, jo, takže tak nějak, no. Na jaký vzpomínáš taneční trapas, ať už ze závodu, nebo z tréninku, z vystoupení? No, trapas, jeden na vystoupení na nějakým plese, mi praskly vlastně úplně kalhoty jako mezi nohama, ale úplně durch jako od konce do začátku, prostě obrovská díra. A s tou jsem musel ještě dotančit dalších 5 minut a cítil jsem se jako hrozně. to se nedivím. Šlo tam vidět, jako myslím, já jsem spodní prádlo, jo, ale jako i to spodní prádlo už šlo vidět. No. Tak já bych ještě tvým klientkám, ať už současným nebo budoucím minulým, prozradila, že jsi byl v Československu Má talent, takže přece jenom do té televize, o který jsi snil, se dostal. Jaká to byla pro tebe zkušenost? No, je pravda, že vlastně jak si to člověk představuje, tak ta představa je vždycky jiná. Ale teď s odstupem času, já nevím, je to třeba 10 let minimálně asi, no, tak nějak, možná i víc. Tak mě to baví, jako se na to koukat zpětně, no, jakože mám tu památku, mám ten záznam, už to bylo všechno oficiální na internetu, na DVDčka, blablabla. Takže už se mi ta památka jako uložila do mého rodinného archivu. A bavila mě i ta zkušenost potkat ty v uvozovkách celebrity, protože já jsem v té době obdivoval Lucii Bílou. Ona tam byla v porotě, tak já jsem si myslel, že třeba se staneme kamarádi, že mě pozve na kafe, tak to byl jeden z motivátorů. A co teda na tom nebylo fajn? Říkáš, že jsi to představoval jinak? Mm-hmm. No, začátek byl fajn, protože to bylo všechno jakoby podle vás nebo podle těch talentů, co tam soutěží, ale potom, když už postupujete dál a už jsou nějaký přímý přenosy, tak se to hodně řídí jako panem režisérem, takže už trošku vám tam diktujou nějaký věci, jako ať už kostýmy, muzika se musí schválit nebo jakoby ta scéna, jak to bude celkově vypadat, takže už vám do toho hodně kecá víc lidí, což je někdy fajn, když máte poradní tým, ale někdy máte pocit, že vám to jakoby uškodí, no, takže já jsem měl z toho takové spíš smíšené pocity, no. A poslední otázka, co bys si vzkázal svým současným nebo budoucím klientkám? Klientky, no, určitě přijďte, vůbec se nebojte, jako chápu, že když jste tam poprvé, že to je show, že třeba vůbec nevíte, co vás čeká, jaký mám kroky a podobně.
A když bude chodit pravidelně, tak to všechno pochopíte, zvyknete si na mě a myslím si, že tam máme docela dobrou atmosféru. A hlavně prostě si na nic nehrajeme, chceme si to užít, takovou radost z pohybu. A je to jedno, jestli půjdete doprava, doleva, prostě si to jako můžeme společně užít.